Dubicku jsme začali třídit odpady už od roku 90 po revoluci, kdy jsme dostali výpověď ze skládky v Kamenné a museli jsme si řešit problém sami. Uzavřeli jsme kontejnery, otevřeli jsme sběrnu druhotných surovin, kde jsme vykupovali od lidí železo, papír, hadry a plast. Ten plast, ať jsme teda neměli kam dávat, tak jsme jej třídili, řeknu, do rezervy. A vypsali jsme soutěž ve škole, kdo nasbírá nejvíc, tak dostane kolo. To se ujalo tak, že zkrátka byly i ztráty na stavbách v železe. A postupovali jsme, doba ubíhala, postavili jsme sběrný dvůr, máme dnes dvě sběrná místa v obci. Ten systém, dá se říct, funguje už 24 roku. Takže to máme propracováno a na těch sběrných místech mají lidé možnost v sobotu od 11 do 12 odevzdat veškerý odpad, který se následně v pondělí sváží na sběrný dvůr, kde jej naši nezaměstnaní lidé třídí. Takže za loňský rok jsme vytřídili téměř 72 tun recyklovatelného odpadu. Konkrétně ledničky, téměř 2 tuny. Televizory, taky téměř 2 tuny. Velké domácí spotřebiče, 2,5 tuny. Malé domácí spotřebiče, 2,4 tuny. Papír, lepenka, 24 tun. Plastů, 6 tun. A potom těch plastů, které se dají využít na energeticky využít, tak těch je téměř 2 tuny. Skla jsme vytřídili 19 tun. Celkem, jak jsem řekl, to dělá téměř těch 72 tun. Tak když jsme začali třídit, začali řešit problém, tak jsme improvizovali. Řešili jsme to tak, jak nám ta situace ten problém řešit umožnila, protože jsme měli v obci kontejnery, které byly otevřené a lidé do těchto kontejnerů dávali téměř všechno. Dávali tam dokonce i hnůj, jo, i zdechlé zvířata domácí. Takže to jako bylo špatně a proto jsme přistoupili na uzavření těch kontejnerů, uzamčení a zřídili jsme teda otevírací dobu, kdy lidé donášeli v danou dobu odpady pod kontrolou. Vydali jsme obecně závaznou vyhlášku. Máme jeden sběrný dvůr, který nastál téměř 5 milionů korun, ale máme 2 sběrná místa v obci, že? Na která lidé donášejí ve vlastních nádobách vytříděný odpad. Nezmínil jsem se i o hliníku. I hliník už třídíme a za ten rok jsme vytřídili přes 400 kilo hliníku. Tím, že lidé třídí odpad, tak mají výhodu v tom, že zaplatí 300 korun na osobu a rok. Takže není to veliká částka, ale musím říct, že obec na to dotřiďování doplácí zhruba 15-20%. Je to taky z toho důvodu, že máme nastavené pravidlo u sběrného dvora, že ten sběrný dvůr nesmí vydělávat. Že? Tak to vracíme lidem touto formou, že nezaplatí tolik za odpad. Tento sběr funguje i v Bouslavicích a částečně i v Hrabové. Hrabová přešla na popelnice, ale ta popelnice je podle mě krok zpátky, protože lidé, když mají popelnici, tak do té popelnice dají téměř všechno. Jedním velkým nedostatkem našeho systému je to, že lidé vytřídí energeticky využitelný odpad, ale bohužel ten odpad končí na skládce. Jednali jsme v této věci na mikroregionu Zábřežsko v radě mikroregionu o možnosti využít tento odpad doma, tak jak to dělají třeba ve Švýcarsku, kdy jsou tam postavené menší spalovny, kde se spalují odpady, které se v tom daném místě vyprodukují. Takže mikroregion čítá 30 obcí, kdybychom k tomu přidali mikroregion Mohelnicka, tak by to byl celek, který by mohl tento odpad využívat v těch větších městech.
To znamená, v těch průmyslových zónách, kdyby bylo vystavěno zařízení pro energetické využití odpadů, tak by to byl ideální stav, kdybychom ten odpad, který my tady vyprodukujeme, tak si ho tady spálíme, vyrobíme elektrickou energii a teplo, které tady využijeme. Takže to je věc, kterou bych rád ještě nějakým způsobem pomohl řešit. Pokud se jedná o místo, kde bychom mohli využít tento odpad v zařízení pro energetické využití odpadu, je největší město Zábřeh, 15 000 obyvatel, tak proč by to nemělo být u Zábřeha, v té průmyslové zóně, kde lze tento odpad využít, jak co se týče v elektrické energii, tak v teple. Tím, že třídíme veškeré odpady a využíváme téměř všechny až ty energeticky využitelné, tak tyto odpady se ukládají, bohužel musím říct, dnes na skládce a to mě mrzí. A tím bych chtěl poděkovat všem občanům obce za to, že systém pochopili, že třídí odpady, a současně bych chtěl slíbit i to, že ty energeticky využitelné odpady budeme dál zhodnocovat. Pokud to bude v mých silách, tak se zasadím o to, abychom řešili zařízení pro energetické využití odpadů, které by mohlo být třeba v tom Zábřeze vystavěno. A jedna taková zajímavost. Ekokom vyhlásil soutěž o nejlepší obrázek na PFK a z Dubicka ten obrázek, tu soutěž vyhrála Evička Kutalová, 10 let. Třídíte odpad, má to smysl. A byla to soutěž, které se zúčastnilo 180 škol a z 563 obrázků vyhrál ten náš, té Evičky Kutalové.